Detektor. Pořad o tajemstvích kolem nás. Pořad, který vedle ověřených faktů předkládá k zamyšlení i další možné hypotézy. Dnes osudové kopí a Adolf Hitler. Dámy a pánové, vítejte opět ve světě záhad, ve světě, kde nejen mince, ale i pravda má dvě strany. Dnes se pokusíme poodhalit tajemství kolem jedné z nejúděsnějších postav světových dějin. Muže, který rozpoutal běsnění, po němž zůstaly miliony obětí. Ano, mluvím o Adolfu Hitlerovi. Co způsobilo, že se v mladém muži, za jehož kariéru by do Hitlerových bezmála 30 let nikdo nedal ani zlámanou grešli, probudil takový vojevůdce? Tak zarytý antisemita s jasnou vizí ovládnutí celého světa. Byla to jen souhra historických okolností, nebo byla rozhodující vnitřní temná síla, vyvěrající z okultních pramenů? A jakou roli v tom sehrála legendární biblická relikvie Longinovo kopí? Možnou odpověď se vám pokusí nabídnout dnešní detektor. Kopí osudu, svaté kopí, Longinovo kopí. Tak je nazýván nevelký předmět, o kterém se hovoří v Evangeliu svatého Jana. Ježíše na kříži s ním bodl římský voják do boku. Legendy ho později jmenují jako Longina a legendárním se stalo i jeho kopí, kterým vykoupil Ježíše z utrpení. Kdo je držitelem kopí, má prý moc nad celým světem. Adolfa Hitlera Longinovo kopí vždy už od mládí fascinovalo a byl přesvědčen, že osudově ho musí získat a na základě něho změnit svět. Protože se to kopí dotýkalo těla samotného bohočlověka a si probodením boku se definitivně možná dokonala jeho smrt na kříži, tak to kopí dostalo veliký význam a v těch lidových legendách se s tím spojila zázračná moc. Tohleto kopí bylo skutečně u všech světodějných nebo pro Evropu dějných událostí, zejména při té památné bitvě u Poitiers, při které bylo odvráceno vlastně to strašlivé arabské nebezpečí, kdy Karel Martel, zvaný Kladivo, vlastně zastavil vpád Arabů do Evropy. Kdyby tohle to nenastalo, tak pravděpodobně dneska tady mluvíme plynně arabsky všichni a o ničem jiném nevíme. Jestliže něco je předmětem takového uctívání, tak to do sebe tu energii nasaje a tím pádem to musí energeticky vyzařovat. To je zákonitý, že? To je princip magie tohle. Je zajímavé, že toto Longinovo kopí, které je jednou z nejsvatějších relikví říšského pokladu, vlastnilo v minulosti 45 císařů a jeden diktátor. Jestliže to byl ten předmět, který vlastně zařídil nástup křesťanství, který udržel tu střední Evropu v moci Otonců, v moci Karlovců, v moci Hohenstaufů později, to vlastně ta síla přicházela vždycky odtud. Jestliže pomohlo Angličanům zastavit vpád Dánů, nemůžeme přece se domnívat, že tohle to bylo jako takové to oblíbené slovo, jako náhodou. No to asi ne. Longinovo kopí se určitý čas nacházelo i na území Čech. Za vlády Karla IV., který byl údajně posledním templářským rytířem svatého Grálu. Podle všeho Karel IV. Byl zcela člověkem své doby,
člověkem toho 14. století, ve kterém byly relikvie velmi oblíbené a ví se, že byl velkým sběratelem relikvií, že využil té své významné role, že nebyl jenom českým králem, ale zároveň císařem Svaté říše římské a měl tu možnost shromažďovat relikvie a stal se takovým jejich velkým sběratelem, ne samozřejmě ve smyslu moderních sběratelů kuriozit nebo sběratelů uměleckých děl. Kopí k nám bylo převezeno s říšským pokladem roku 1350 před korunovací Karla IV. Císařem římským. Z chrámu svatého Víta se přesouvá na nedobytný Karlštejn do kaple svatého Kříže. Po Karlu IV. Zdědil říšský poklad včetně kopií jeho syn Zikmund. Poklad nechal převést kvůli husitským bouřím do německého Norimberku a když se k němu z jara roku 1796 přiblížila napoleonská vojska, je přemístěn do vídeňské císařské klenotnice. Ačkoliv je zde k vidění i dnes, přesto se do Norimberku na čas vrátilo. Zásluhou muže jménem Adolf Hitler. Poprvé spatřil Adolf Hitler posvátnou relikvii v roce 1909 ve vídeňské klenotnici Hofburg a údajně přísahal, že se mu stane zdrojem moci pro dobytí světa. Podle některých vykladačů historie z hlediska magie tak vystoupila z propasti první šelma, bestie předpovězená ve zjeveních svatého Jana. Adolf Hitler se narodil v rodině státního úředníka Aloise Hitlera a v době, kdy navštěvoval školu v benediktínském klášteře v Lambachu, zvažoval dráhu kněze, kde se tedy v mladíkovi probudily temné stránky duše, kdy se začal měnit v onu šelmu, když byl tak zapálený pro svět umění. Ve Vídni se s opakovaným neúspěchem pokusil dostat na Akademii výtvarných umění. Adolf Hitler se učil zpívat v benediktínském klášteře v Lambachu, který leží mezi Linzem a Salzburgem. Strávil tam 2 roky a na kůru tam každý den nebo vždycky, když zkoušel, tak tam stál pod takovým zvláštním znamením, což byl štít jednoho z opatů toho kláštera, který se jmenoval Hagen. A tenhle ten muž si chtěl udělat nějaké znamení, něco jako takový kryptonym prostě toho svého jména, tak zvolil z toho Hagen udělal Hakenkreuz a on měl prostě ve znaku hákový kříž, stylizovaný do jakéhosi rotující podoby. A ten mladý Hitler při tom zpěvu na to prostě koukal. 2 roky, když se to u něj všechno začalo lámat. Umění ve spojení s germánskými mýty a mystikou nebyly Hitlerovi nijak cizí. Možná právě opera Richarda Wagnera Parsifal, jejíž děj je o skupině rytířů hledající svatý grál, vnukla Hitlerovi myšlenku, že by mohl s pomocí legendárního kopí dobít celý svět. Jeho přítel z dětství, Kubíček, tedy Kubicek, nebo z mládí, vzpomínal, že Hitler vnímal Wagnerovu hudbu asi jinak než ostatní posluchači. Má několik velmi takových sugestivních vzpomínek, jak prostě ho Hitler po shlednutí jedné opery vytáhl na nějaký kopec a tam prostě mu líčil své budoucí poslání. Naopak, když pak viděli Parsifala, tak že mu byl schopen recitovat celé dlouhé pasáže z paměti. Takže Hitler Wagnera vnímal jako poselství dávných časů. On ho nevnímal úplně jako hudbu a pro něj to byla téměř fyzická potřeba. Co se týče opery Parsifal, tak v té se asi dosti zhlédl a dokonce tedy snad uměl 2000 veršů z toho původního Parsifala, tedy z 13. století, recitovat z paměti. On tedy Hitler měl vynikající mechanickou paměť, takže to asi nebyl až takový problém. Wagner a vůbec to romantické pojetí historie, zánik germánstva, jeho jaksi možné znovu povstání pod novým vůdcem, tak určitě ano, on to nebyl jenom Wagner, ale zpravidla se na něj odvoláváme. Pro mě úplně největší takový, jako bych řekl, až šok z Hitlerova života
je ten jeho zvláštní vztah k umění a zároveň ta fascinace ničením. Erich Fromm popisuje ve své knize Lidské srdce a jeho nadání k dobru a zlu scénu, při které měl být Hitler přistižen jako frontový voják z první světové války při úplném vzrušení nad rozkládajícími se mrtvolami. Čili tato nekrofilie a zároveň prostě ta obrovská podpora všeho, co jenom vonělo uměním. Že tohleto je vlastně v principu vůbec možné. Kdo tedy všechno stál za Hitlerovým startem do výšin nacistického nebe? Podle Trevora Ravenscrofta a jeho knihy Kopí osudu byl mladý Hitler samotář a dlouhý čas strávil ve vídeňské knihovně. Mezi knihami také potkal okultisty, kteří jej údajně zasvětili do magických nauk. Ravenscroftovi to vyprávěl muž jménem Johannes Walter Stein. Podle něho nejvlivnějším byl Dietrich Eckart, antisemita, blízký okultní společnosti Thule a prý i duchovní vůdce německého nacismu. Právě on rozpoznal šelmu hodnou jeho představ o novém světovém řádu. Ono se říká, uvádí, že básník Eckhart byl členem společnosti Thule, nebyl, vystupoval tam jako host a možná tam přivedl i Hitlera. Není to zcela jisté. No, on se poměrně jaksi lapidárně vyjádřil, jak by měl ten nový vůdce vypadat, že by to neměl být důstojník, protože po válce lidi mají oficírů dost, že by si neměl nadělat do kalhot, když prostě kolem hvízdají kulky, a že by měl umět zařvat. Čili v tomto smyslu Hitler, když slyšel a objevil Hitlera, tak zjistil, že by to mohl být jeho člověk a dokonce potom už se nevyjadřoval tak lapidárně a tak, řekněme, i vulgárně, a spíš ve smyslu vzhůru srdce je tady spasitel, je tady zachránce. To, že vlastně druhý díl knihy Mein Kampf je věnovaný Dietrichu Eckhartovi, to je přímé Hitlerovo přiznání se k tomu, kdo byl jeho skutečným učitelem a kdo stál v pozadí. Protože Eckhart, který dnes je v Německu vydáván za lidového básníka, byl opravdu mák a okultista číslo 1. Určitě na Hitlera měl velký vliv, on s ním hodně debatoval a hodně pravděpodobně i ho tak nějak, to je ošklivý výraz, kultivoval debatami o dějinách, o umění. Pro mě vedli spolu hodně dlouhé rozhovory. Podle Ravenscrofta Hitler překročil práh magických prožitků už během vídeňských let, kdy dosahoval vyššího stavu vědomí a pronikl také za závoj smyslů, aby se spojil s antiduchem Longinova kopí. Hitler nebyl jen teoretickým hledačem dávných tajemství, ale prý se také účastnil seancí, kde požíval halucinogenní drogu pejotl. Není to vyloučené, protože Rakousko mělo velice úzký vztah k Mexiku. Dokonce dlouhou dobu jim Mexiko patřilo, nebo určitou dobu, takže je představitelné, že se tyhle ty látky do Evropy mohly dostat. A jak to bylo s ním osobně, můžeme třeba pochopit z deníků Alberta Speera, kdy on říká, že se mu vůdce několikrát svěřil, že byl celé minuty úplně mimo sebe. Že mluvil a vůbec nevěděl, co říká, jako by byl prostě v naprostém tranzu. Rozšířené vnímání, které díky psychotropním látkám člověku přichází, je-li na to připraven, je neskutečné. Pocit opravdu kosmického vědomí mohl Adolf Hitler úplně klidně mít. Čili mohlo se stát, že u předmětů typu Longinova kopí nebo u věcí, které navazovaly na dávné, řekněme spíš než germánské, německé a velkoněmecké dny slávy, on mohl mít tyhle ty pocity nebo se mohl dokonce vžít do toho otisku, který ve všem zůstává, do mentálního otisku Longinova kopí. Připustíme-li, že Hitlerovo zrání a cesta k moci byla podmíněna užíváním meskalinu a znalostí praktik černé magie,
Jeví se nám jeho historická role v poněkud jiném světle, než jak byla předkládána doposud. Hitler tak dostává obrysy Antikrista, pro kterého je poznání jen cestou k temnotě a moci. Jeho cílem je získat svatou relikvii, která dopomohla k velkým vítězstvím mnoha panovníků před ním. Mění se v šelmu, která už vidí svou kořist, své nepřátele a nezná pokoru, natož slitování. Roku 1938 okupuje Rakousko a dobře ví, kam povedou jeho první kroky. Jedna z verzí říká, že Anschluss Rakouska byl vlastně přímo motivován tím získat kopii osudu, protože předtím se o to Hitler několikrát podvodně pokoušel. On se snažil získat údajně tedy i už císař Vilém před první světovou válkou taky kvůli kopií a Hitler také kvůli kopií. Na sjezdu strany po záboru Rakouska, jak si Hitler seděl obklopen těmi říšskými tedy svátostninami, nebo respektive tím korunovačními klenoty římských císařů, které ovšem samozřejmě Hitler pokládal výlučně za císaře německé. Můžeme si myslet, že to vlastnictví tohoto předmětu byla pohádka, proč ne? Ale já sám si jako nedovedu představit, proč by vlastně hned první den, když projel Rakouskem velice svižně, zastavil se u hrobu rodičů u Lince a pospíchal do Vídně, přednesl projev, ujistil se, že prostě Rakousku mu patří, sebral kopii a odjel zpátky. Proč by to mělo jako zrovna takový průběh, kdyby potom tak nešel? Jak všichni víme, Adolf Hitler své schopnosti přecenil a s pádem Třetí říše ukončil svůj život i on sám. Říšský poklad, včetně Longinova kopií, je po příchodu amerických vojsk pod vedením generála Pettona objeven v bunkru pod Norimberkem a převezen zpět do Vídně. Je kopí osudu, tedy kopií, kterým římský voják probodl bok Ježíše Krista, skutečně ve vídeňském Hofburku? Nebo jsou tady ještě jiné varianty? Když se tam dojdete podívat a porovnáte, jak vypadal ten předmět focený americkou armádou v Norimberku a jak vypadá ten současný, tak pochopíte, že jsou to dva různé předměty. To znamená, v té Vídni se ukazuje něco, co je úplně nového, čistého, je to jakoby kopie. Připustíme, že ve všech těch exponátech, které tam v Rakousku ukazují, zrovna tohle bude kopie, když tam ty ostatní jsou originály. To zní trochu podezřele. Trevor Ravenscroft se domnívá, že originál je v Pentagonu a píše kromě jiného, že od té doby také Američané mají dojem, že jsou pány světa a jak naše zkušenost, co ukazuje, tak skutečně vrhají se do války kdekoliv na světě, často, dá se říci, téměř bezhlavě. Dodnes je mnoho lidí fascinováno představou, že nacisté v čele s Hitlerem nemohli dosáhnout svých záměrů bez pomoci nadpozemských sil. To, co u Adolfa Hitlera dodnes fascinuje, je fascinace zlem jako fenoménem. Se odehrálo několik pokusů o atentáty na něj a některé byly tak dobře připraveny, že je opravdu neuvěřitelné, že se někde o chvilku zdržel nebo že stál někde zrovna v tu vteřinu na nějakém místě a že z toho všeho úspěšně vyvázl. Samozřejmě napadne člověka, že byl pod ochranou nějakých vyšších sil, nějakých vyšších mocností, samozřejmě nějakých temných mocností, které ho před těmi lidskými úklady chránili, ale tohle se vždycky těžko prokazuje. O Hitlerovi a nacistech vychází neustále obrovské množství knih, asi možná i víc než o Gandhim, a to je co říci. Tady jaksi je to dáno určitou skutečně ne záhadností, ale něčím, co je do jisté míry asi obtížně pochopitelné. Malá, bezvýznamná socialistická strana, která se dostane během 10 let k moci, ovládne Německo, ovládne Evropu, způsoby, které zavede, způsoby jaksi masového vyvražďování a i vojenské úspěchy, které se zdají být téměř nepochopitelné. To všechno, jaksi nějaká tajemství, nějaká mystika tam pořád se objevuje. To dráždí zejména jaksi ex post badatele.
Jestliže lidé vychovaní v nejlepších poměrech, s nejlepšími vychovateli, úplně v naprosté čistotě, se během několika týdnů dokážou změnit v masové vrahy, tak si musíme uvědomit, že tohle to je nějakým způsobem prostě v každém z nás. Že tahle ta temná stránka prostě v nás dřímá, aniž si to uvědomujeme, aniž to dokonce chceme. Jak je to možné? Jak se to mohlo stát zrovna v Německu, Němci, kteří platili za velmi vzdělaný národ? Jo, jak se mohlo tohle všechno vůbec stát? V tom přece musí něco být. To není samo sebou, aby nacisté, aby nacionálně socialistická strana takovýmto způsobem takhle rychle dobila moc, dobila Evropu. Takže tam se hledá tajemství, že tam musel je někdo řídit, někdo z pozadí, nějaké vyšší bytosti, neznámí nadřazení a podobně. No a v souvislosti s tím, že nacisté, nebo někteří nacisté, ty kulty, astrology a mágy kolem sebe měli, tedy až do roku 1941, kdy to Hitler definitivně zakázal, tedy téměř definitivně, protože každý měl potom nějakého svého astrologa pořád u sebe, tak to fungovalo. Nejstarší jádro Longinova kopií, uloženého v klenotnici v Hofburgu, bylo počátkem 90. let podrobeno vědecké analýze a vědci došli k závěru, že pochází přibližně ze 7. až 8. století našeho letopočtu. Z toho vyplývá, že setník Longinus musel držet v ruce jinou zbraň. Pokud chemická analýza prokázala, že kopí není z období Kristova života, nabízí se otázka, co zbývá z víry v jeho zázračnou moc? Myslím, že všechny relikvie mají tu moc, kterou jim připisují legendy, mají moc jaksi na lidské nitro, lidskou duši. Já osobně bych relikvie neodmítal, i když si myslím, že ve většině případů nelze nějak striktně vědecky doložit jejich původ a konec konců, i kdyby nešlo o pravou relikvii, pokud nejde o vyložený podvod, tak to svůj smysl má, protože je to ukázka toho, že duchovní zájmy nejsou nějaké striktně oddělené od toho našeho hmotného, tělesného, přírodního, pozemského světa. O tom, že nacismus byl nejzrůdnějším politickým systémem 20. století, nikdo nepochybuje. Nikdy ale nevyprodukoval 150 milionů čistokrevných árijců pro nový řád. Místo toho za sebou nechal takřka 60 milionů obětí a zásluhou Hitlerovy nenávisti a snahy o světovládu jej provázely nejúděsnější zločiny proti lidskosti. Třetí říše nám připadá nepochopitelná a proto tajemná. Máme tendenci dívat se na nacismus jako na nějaký tajuplný, démonický fenomén. Jak to tedy bylo? Válečný experiment americké armády za druhé světové války, nechválně proslulý jako experiment Philadelphia, měl zůstat navždy utajený. Pokus zneviditelnit válečné plavidlo Eldridge se totiž vymknul kontrole a jeho následky byly děsivé. Po neúspěchu pokusu byl celý projekt zrušen a jeho výsledky měly nejvyšší stupeň utajení. O projektu Philadelphia se dozvíte v příštím díle pořadu Detektor. Byli hnacím motorem nacismu démoni a magické síly? Nebo vesměs intelektuálně průměrní lidé bez svědomí, ovládaní hloupou, iracionální ideologií, kterou dokázali důkladně a efektivně uskutečňovat? Odpověď necháme jako vždy na vás. Dobrou noc a hodně štěstí.